základní fond na čele. Druhý základní fond. Kamera by měla být tam dole. Tady tam měli být dole, a tam to bude být moc navazen. Ty ruce, jak vidíte, jsou téměř natažené. Tady je to velký zlom. Tak, je tohle je důležitý lok, ty uši. Nad čelem. A tady je ten trojúhelník.